Gasi red. Mam resitku, kupuję loadout. Máte tu ten potom, jo? Někdo střílí. The last blast. Nice. Další. Aha, je dostan ze dvou stran. Jo, jo, ten už je down. Ah, má brokovníci. Novej tým. Mám brokovníci, jo, u mě. Ve dveří, okna to. Je nahoře. Dead. Nice. U mě obě. Nebo toho si zabil u mě? Jo, jo, nahoře byl. Zanažel? Jo, jdu. Kupte, no hoďme možná na selfko, to chce asi. Máme peníze jak želez. No. Jo, dík. Selfko. Máme všichni? Jo, já kupuju UAVčko a... Si tu eliminačku úplně v pohodě. No, před náma hážu airdrop, tady. Jo, může mít. Já dávám možná UFko, ne? Jo. No, můžeš popnout, no, to zkusím hodit před zežím doleva. Už tak to odmáš ten show. Jo, už jsem to. Nepikli to ještě, jo, všichni. Jeden dostal do shieldu. Zada, jeden. Et van der Stack. Zprava. Já nemám náboje, sakra. Dostali do shieldu, jo. Mám malo. Jo. Nice. Nahoře asi, jo. Dead. Raz, dos, bony. Dík, pane. Podle nevím, jak mám prostě to LC desítku, mi přijde, že pokud jak je postavím, tak nemá damage, prostě nebo já nevím. Tak ona LC desítka není tak dominantní, jak si každý myslí, on ten time to kill nemá tak velký, ona je jenom dobrá na ten mid range, chápeš? Kvůli tomu je... Zpátky Mac, jo? OP. Jako myslíš, že Mac na klasi určitě víc OP. Prej Fanek je dobrý, zase zpátky mi psali. Tak on neměnil se určitě, ale jako asi se hraje, no. Tak on byl vždycky ale OP, ale je to jenom... Kupu ammo box, jo? Potřebujete nebo ne? No, tak nekupu. Možná mi hoďte 30 každý, prosím, do AR-ka. No, házím. Tady víc. 90 hodin. Bonny klávesnice a určitě nekrát. Aha, jak to? Oh, jaj. Jede jako kokos. Nem, na chvilku se ti... Jakoby propuje se ti, no, dej možná potom... Čekaj, jak se to jmenovalo? Tu zmate. Tam jak se to jmenovalo? Tady mu v background noises, jakože na max. 8 měsíců, zdravím mezi námi. Ty vole, uměj, celý trio, můžete? Pušu. Běžím. Broken. Down jeden. Jo, Mark, no. Je Mark. Dostal jsem knock. Na karku. Ty vole, tenhle má bílý. Nice. Down. Nice. Skvělá. Dobrá práce. Nice. Šel bych si koupit selfka zpátky zase. Žádnou, no, ale tam taky nemám. Tady můžem před nás, před náma. No. To čo máte v oba, ne? Snímám prostě, já to nechápu. Jo, snímám, no. Nemáš tam moc dole? No, přesně. Větrák na ruce třeba, jakože já mám větrák na ruce a mě to popuje, když jakoby ho mám namířený do mikrofonu. Teď si ho zapnu, tyhle, to je příjemný. Vyjazdu zbytek keše. A před náma tady kupovali loadout. Mark out. I'm going.
Gas is inbound. Marking new safe zone. Bo nehodíš mi cash? Jo, vydrž. Vykupovali i na modrý. Víš pana? Jsem to zkusil zeslabit, ale mám taky pocit, že mi to nesníma začátek věty, když začnu mluvit. Ty vole, co to mám? Já mám klikačku ramku, to nechci, jo? Já toho chudáka uklikal. Čiže než je brdla loadouts. Vole, ta ramka dávala, když jsem klikal, jakoby. Tak je to furt ramka, no. Si máš rychlý prstíky, což ty máš asi, tak... Máš jízdě. Stay alert. Enemy UAV overhead. Hamla na Heleně, na modrý. Já ji nemůžu marknout, zkuš. Jízi telemenačku. Jít napravo. Nevím, vodka je pro mě střílej, ale střílej. Nějakej sniper. Máš telemenačku, jo? Dívej. Tyba, to je daleko, proč to nehodilo na tady ty frajery, který jsou v nás? Jo, já že mám thread 2. Jo, jo. Zleva, někde. Aha, to bylo, bylo zatím. Jdeš špatně. Jestli chceš, tak tam je můj bullfrog se stoppingama a bůny. Už je jeden. Ne, no, jeden. Nahoře furt, vidí to tam Alina. A na armory. Pocit mě, myslím, že to byl ještě jeden. No docela byl na close, jo, tak... Už tak na tu dálku jako vzpadě asi nechce na moc. Aha, bacha. Kde? Na close. Jo, u nás, vole, přebíhaj. Silent. Jeden. Druhej. Enemy UAV overhead. Grenada! Point stun! Like that! They may redeploy to the AO. I'll be back pro loadout. Moving. Skrnej blitz, ty vole. Že Maty má tak malou času, what the fuck? To pará. Tady. Auto, jeden na levo. I'm moving. Jeden down. Dead. Nice. Dík. Uzi, kámo, to chci vyzkoušet. Kup si selfko. Jo, tady není shop, jo. To je nic. To má strašně malý fire rate oproti tomu Mekovi. To jo, ale je OP, jsem mi to hrozně ranoval. Říkaj tam ale nějakou hlavu. Já jsem ho slyšel. No právě slyšel, jsem se vracel. Jsem myslel, že to nahoře nebylo, že jo.
gas inbound. Safe zone relocating. Děkuju, Dado. Vezmu to lemnač, které napravo, jo? Haló? Haló? Jo, dobrý. Se nemluvil, jak jsem nervózně, že mi vypadnul tým speak. Co tady dělaj tak takovou dobu? Já nevím, dá se rezignou. Takže budou kempy tady. Ještě nepůjčený, kámo. Jo, sere, kámo, tohle úplně. Úplně to triggeruje čin, ale víc, jak jsou ty OP auta, to nejde prostě dostat hitman. Table. Běží dál. Down. O, dostal jsem, nevím odkud, nevím, snipři, nevím. Snipři, snipři. Máte na mě? Já když tak mám cash, já měl. Já si skočím koupit tady doprava možná. Ty tam máš hráče, máš na hráče, viď? No z vysokého snipery. No tak to seru, já nemám sniper kurát. Taky nemám. Já koupím. Já jdu tady napravo. Jo, když ho koupí to tok. Děkuju. Ta se mě nezabije, ne? Já stál, dostal jsem hlavu. Mají tam precizion, mají tam precizion. Nice, já jdu. Děkuju. Já už byl dole, mám pocit, tady po mě střílal. Hele, si koupím loadout, jo? Mhm, jo, můžeš. Jako beru full ammo box a tak, jako beru si na selfko ještě. Do hajzlu. Nevadí. To vezmeš skrz střechu nahoře. Já vím, já to snad půjde, no. Bacha. Oni tam furt jsou, no, jak bacha, což tam byla Martina Lope. Tohle tady u mě. Ušopu jsem vyhodil když tak náboje. Aha, lol. Ha. Jsem markoval loadout tam, markoval no. Jsem týpka, myslím to tady. Je tu někdo na blízko? Ne, 100 metrů, jakoby přibližovali se už, ale. A jako u té banky furt jsou, nebo obíhají tě nějak? Na modrý, na baráku, na střechu skočil přímo. Sluníčko je tady nepříjemný. Možná z toho k Davidovi. Jo, určitě no, tady nejsme v bezpečí. Tam tady au. Jsem dal jenom brouka toho hráče. Přebíhám, dostal, můžeš mi krejt teď, Bony? Jo, pojď. Nice. To je hity. Bundě. Jsem mrtvej, jsem za posledou úplně. Ty vole, jsi daleko. Jo, já jsem to zahrál debilně. Já bych se takhle zahrál. Čuuuusčet, jak se máte, zdravá vás. Ahoj, jak se máte kočičky? Jo. Jste se měli bez země, lásky moje. Nevidím, jo vidím.
taky zase. Mikrofon muted. Chat, nezapomeňte na 10% slovo na bombu. Růžová je moje. Baráku tady, já budu princezna, doufám, že se vám líbilo hodnocení na Instagramu. Dostal hity. Takže objednávejte bombu, chat. Zprava, zprava. Tady za stromem, dole. Win this fight and you return to the front line. But if you lose, you're done here. Sort them out or... Je za hrozně, nemůžu. Tady máš masku, jestli nemáš. Tady máš loadout, když tak nějaký. Microphone activated. Já tam v tom pitu. A tady máš masku. Což mu hlej možná. Já mám armor, když tak. Box. Soba. Co oni? S tím se jsem fightil. To jim jednoho zabili, ale to podle mě druhý tým byl. No, byli tři. A byli u loadoutu, takže to. Tam budou toto. Vidím tam ammunition, protože nemám vůbec. Vidím ho. Tady. Nalevo, běž jeden. Knock. Nice. Tak já jdu. U mě. Co dostal, do shieldu, broke. Tady. Tam furt. Down. Máš ho downnutýho, David. Dead. Nice. Job, boys. Tady máš masku, jestli nemáš. Já potřebuji armory. Já mám armor box. Tam je shop. No, počkej, koup. No, já ti koupím pět, jo? To je tady. Tačí ti to, nebo ještě to? Nikdo po mě vystřelil, jo? Viděl jsem. On campil s Karkou. Selfko? Alkane? Jo, na. Dík. On campil s Karkou na Sosnovce, jo, tady vlevo. No, tam budou možná oni. Že si potřebuji popnout to jufko. Teda to, ten ammunition. Teda ten loadout, Jesus, jak jsem to dlouho nehrál, kurva. Snipe zprava někde, někde odsud. Z baráku asi. Pojď, dobrý. Vidíte tam. Na nad barákem, to je. Na levo od toho pingu. To stíháme, pojď. Down jenom? Ne, dobyvané. Baby, what the fuck? Co to bylo? Jsi si ty na level, vole. Nice. Jakoby byl sas, no. To je zajímavý, jo. Můžem to zkusit do té zóny? Ne, nemůžem. Tady no, to uhraje to nači. Už nestíháte, šop žádnej. Mikrofon muted. Ne, jako asi to bylo ovladač spíš, ale nevím. Bojím to vypušovat tady, ale chtěl bych tady pod tím sválem podívat, co se děje. Hele, náročně bylo, ale už je dobrý. Tady pravá, skočil, dobře. Skočil tady, co tady chlape. Bylo na píču, už je dobře, tak to jsem tady? Rád, kámo, jsem rád. Koukal jsem, že jsem měl ponoční stream, že jo, co se chvilku koukal. A většinou nepíšu, když někam jdu, takže to. Že když už nikam napíšu, tak je kolem mě hrozný beef třeba, nebo nevím, pičo, hrotím se. Ale jeden z nich už skočil dolů, možná nám vyběhne spotky, nebo to je jinačí tým. Jo, skáče! Na jedno, nice. Dá. Nahoře, střílí na, ze zhora. Nevidím ho. To asi za loadout tam mám. Dostává hity, zkus ho tam dodělat. Dostává hity ode mě. Dead. Nice. Tady jeden. Ještě jeden tým někde bude. I need recon on my position. Kolik tam je? My máme někde jeden dva. Tým ještě. My tam nejdou dozad. Jedu tady zpátky nahoru, na high ground. Tady jde vám stream úplně v pohodě a všechno? Vám všeho chat, teníčky do chatu, prosím. Jste s Sosnovkem, může být ten druhý tým?
Je to možný. Ty počkej, já jsem se nezměl ani název streamu, kámo. Bude tlačit už zóna, jo? Počkej, oni obíhají vzadu. Tyhle, ty jsem si utíral ruku. Tohle na armory, ne? Je hodně low. Druhý je sundaný armory. Já nebudu mít AR-ka. Ty vole, já mám 60 AR-ek navíc. Aha, tady praku. Teďka po nich střílí. Ne, no, já jsem dal FPS. FPS jsem to přidělal. Díky, chat. Ty vole, má krek v baráku jeden. Máme zónu, jo? Oni mě budou muset vybíjat, zůstaň tam, kde seš. Oni mě budou pushovat, oni si budou myslet, že jsem solo. Já podržím ten zadek. No, pushou mě asi. To nevidím zatím. Ne? Ty to má dobrý výhled. Klidu. Dobrý, mě stanuli, tak proč mě nepušli? Zůstaň tam, no. Znovu dostal do shieldu. Už nemám AR-ka. Jeden krek. Jde dovnitř. Bacha jo, to jsou dva a máte ještě jednoho, to je on. To je ten solo hráč, Alkana. Piju, stáni to, neskapej. Já tady podržím. Nice. V2, nice. Tři. Nehovno, tři, sorry. Něco. Já potřebuji AR-ka, já neustřílím to na dálku. Levou asi nepůjdu, asi půjdu pravou. Pravou běží. Určitě mimo mě běží, zonu, no. Mimo zonu, mimo jo, zonu. Jo. Nice. Jeden down. Nice, full knock. Lidi levou vpravo, v té garáži, nice. Dobrá práce, kluci, dobrá práce. Nádhera. Mikrofon muted.